Já vás vítám u nového videa a toto video bude z Minecraftu, tentokrát už šestý díl z naší série 1.00, takže se na to můžeme vrhnout, zapneme se tady náš svět a jsme tady. Takže v minulém díle jsme už konečně dodělali podlahu a dneska bychom měli začít dělat jakože stěny, protože už tady máme i okna. Tady bychom možná mohli dát, ale už nám došlo. Holy Jesus! Takže musíme jít pro nějaký písek. What the fuck is that? A pak se uvidí. Budu potřebovat zase písek na sklo. Já už myslím, že ten písek aha, já nemám lopatu ani. Takže musíme zase nahoru. A nebo si uděláme nějaký dřevěný lopaty. Takže jo, mám tady sebou nějaký příruční krafták a vyrobíme si asi 3 lopaty. Pro jistotu, ale za chvilku se bude smívat, nebo už se respektive stmívá. Oh my God! Takže bychom se asi vrátili domů, jakože nahoru, protože v tmě to je fakt nahod. Takže jsme se vyspali a můžeme jít dále, a respektive nemám vlastně žádný kámen, takže ty lopaty bude vlastně všechno, co máme. A už nám ubývá i hunger. Máme 5 stejků, to nevím, ale mohlo by to stačit, takže jdem pro nějaký písek. A tady máme ještě dřevo, to si radši vezmu. Takže už jsme u písku, takže si nějaký vezmeme. Bude ho potřebovat jenom pár, protože jsem... Tam nějaký skla možná mám, ale nejsem si jistý. Skla žádný nemáme. Dejme tomu, že nám to stačí, protože už ho máme 69. Takže jdeme zpátky domů, tam si ho vypečeme a uvidíme. Takže super, už jsme doma. A tady máme jeden písek, takže si to začneme vypejkat. No a zatím můžeme počkat, tohle to mě tady taky štve. Jo, já si to vlastně můžu dodělat. Už mám... tak nemůžu, no, protože mám málo toho dřeva, mám ho už vlastně tady udělaný. Ale nemám ty hanty. Takže zase nic, zatím si to tady takhle doděláme, tady můžeme dát třeba tady. No a teď bychom mohli jít pro nějaký ten kámen na ty stěny. Nevím, jestli to uděláme jenom z kamene nebo ne. Ale každopádně tady máme svoji kejvku, takže začneme kutat. Takže už nějaký šuter máme, to by zatím mohlo stačit. A půjdeme si kouknout také na tom naše sklo. Sklo je na tom docela dobře, ale nevím, na co ho budu potřebovat. Jo. Takže to jsem taky mohl domyslet. Takže jdem začít dělat ty stěny. Asi to nebudu hrotit, takže to udělám normálně takhle. Takže to asi stačit nebude, jak tak koukám. Jo, tady nechci zase spadnout. Takže nám došel materiál, takže zase budeme muset do kejvky. A vypadá to zatím, tady by si mohli dát ještě nějaký okno. Máme ještě 4, jo vlastně, teď jsem to tady vykopal. Takže to tam takhle picnem a tady dáme... Dejme tomu takhle. Tak, a teď jdem pro materiál. Thank you.
že nám došel krumpáč, ale stejně už je tma, takže se jdem vyspat. A můžeme jít pokračovat, vlastně nemáme, musíme si udělat krumpáč. Takže bubum. Radši dva. A můžeme pokračovat. Tak, už máme zase 64 a 6. To by mohlo stačit, takže jdeme pokračovat. A v dalším díle budeme asi dělat strop, nebo v tomhle tom, já nevím. Takže tady. Věc nějak musím dostat takhle sem. A to strop uděláme asi v tomhle tom díle, ale střechu už asi ne. To fakt asi ne. Takže tady takhle pak bude vchod. Tady si asi takhle dáme dveře. Plus tady, takže tady to takhle uzavřeme. Tady okna asi dělat nebudem, protože to bude asi zbytečný. OK, takže jsme zase bez materiálu, takže si musíme pro nějaký dojít, jako klasicky. Takže ho máme 64, to by mohlo stačit. Málem nám zase došel krumpáč, toto tam jdeme nějak nasázet. Tady nám došel materiál, takže jdeme zase. Takže jich máme 38, to by mohlo stačit. Když jako nevím, na dvě řady ještě. To asi stačit nebude. A nebo bude. Bude, pěkný. Takže jo, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, tak se uvidíme u dalšího dílu. A v tomhle dílu jsme vlastně dodělali stěny a strop. A pro další díl si dáme střechu, aby to nebylo takový placatý. A asi bych se začal zajímat o tohle. Nevím, co s tím udělám. Ale tak, takže tohle by bylo pro tohle ten díl všechno. A zdar!